Nikolas Monsarat Kruté moře Část čtvrtá Arden by mu mohl poklonu opětovat, i když s menším nárokem na ospravedlnění. Všechny zásahy, které tu admirál provedl, si nesmlouvavě vynutili zákony války. Rozhodně se tu změnilo poté. Když si vyberete v zapadlém koutě Skotské vysočiny Rybářskou vesničku se dvěma sty obyvateli, jedním hostincem, třemi krámy, lodním skluzem a malým zemí uzamknutým přístavem. Když se rozhodnete, že se z tohoto kouta udělá námořní výcíková základna a dopraví se sem všechno, co je nutné k její výstavbě baráky, sklady, ubytovny, strojní zařízení a výstroj všeho druhu, když sem postavíte signální věž a radiouzel, položíte obraný systém, prohloubíte přístav a nakladete pásmo kotevních bojí, když sem pošlete údržvářské čety a výcíkový zbor 70 důstojníků a mužstva a naorganizujete ještě další dvě či tři, tři stovky námořníků, kteří sem při každé náštěvě lodi přivudou, pak jste něčeho dosáhl pravděpodobně toho, oč se usiloval. Jenže je těžké předpokládat, že by se milá neskažená vesnička Vysočiny stala nedílnou součástí toho všeho. A dnka již byl krásný. Bude zase krásný, až tohle celé přátelské hostování skončí. Teď byl místem pro práci, užitkovou nezbytností a jako takový spíš připomínal k nepoznání škaredou slátanin. Bylo to ale místo jeho odpovědnosti. Přes harmoniku střech zvenitého plechu nad odděleným azdyku a spojů pohledl admirál oknem na přístav. Jako obvykle vál ostrý vítr. Admirál jej mohl slyšet, jak lomozí a klepe špatně dolehajícími dveřmi ostatních kanceláří v budově. Viděl, jak se hrne přístavem a žene před sebou máje rozdivočelé vlny, pleskající okotevní boje. Kromě jedné tankovací lodě a jednoho remorkéru, který patřil základně, byl teď přístav úplně opuštěný. Poslední loď odpůla před dvěma dny a další byla ohlášena až na dnešní odpoledne. Má to být zbrusunový typ a první své třídy. Korveta. Teatrální název. se si už v dějinách vydobil svou čest. Misikový program už admirál pro ní připravil a hned s ním začne. Byl to tvrdý program, i když zatím jen pokusný, protože vlastní konvoje byly teprve ve stavu zrodu a těžko se dalo zjistit, čemu budou muset čelit eskorty. Jenomže je tu pár věcí, které loď musí zvládnout a jim se podřídit ať je v budoucnu její práce jakákoliv. Patří sem především výkonnost, pohotovost a čistota. V tomto směru závisí téměř všechno na důstojnících. A máli soudit podle poslední války, stačí se dokonce objevit nejeden pavouk. Povšiml si, že loď, kterou čeká, má kapitána záložníka, tedy aspoň jí velý námořník. Ti ostatní zelenáči snad taky za něco stojí, ale Taky možná, že za nic. Admirál se zamračil. Však brzo zjistí, co v nich je a jakou cenu má loď. Tohle je na něm. Možná, že je příliš starý, aby mohl vést loď na moře. Ale ještě pořád dokáže hezky přísně posoudit, jak vypadá loď a jaké jsou její vlastnosti. Ať si válka trvá, jak chce dlouho, ať si kdo chce, co, jak chce, prosí. Žádná loď která nevykáže standard, na který je za celý život zvyklý, tak neopustí jeho velení. Někdo zaklepal na dveře a vstoupil signalista. Admirál vzlédl. Co je? Pane admirále, kompes Rose vplouvá do přístavu. Pan nadporučík Heinz řekl, abych vám to hlásil. Signalizoval jí kotviště na bojích? Ano, pane admirále. Admirál stál a přešel znovu k oknu. Loď právě proplouvala úžinou. Pohybovala se velmi zvolna. Šinula se bočně, aby odrážela příšní vítr. Když ji pozoroval, spustila člun a ten zamířil k jedné z centrálních kotevních plavatek. Admirál se očima vrátil k lodi a pozorně ji hodnotil. Byla malá, menší než očekával, trochu jako špalek. Ale když si člověk odmyslel humpoláckou záď a tupý stěžeň před velitelským můstkem, Nebylo to na pohled úplně nejhorší. Vypadala čistě. A to by tak hrálo, aby nevypadala. Sotva vypadne z loděnice. Mužstvo stálo správně dle rozvrhu dne nastoupenu na přídi a vzadu. Praporce z čísli, praporec z čísly vlál a s ním i zbrusunová vlajka. Jedno dělo na zvýšené přídi. Automatické pompom na zádi. Hlubiné nálože. A to bylo skoro všechno. Připomínala spíš přerostlou rybářskou šalupu. Až na to, že bude muset udělat mnohem větší kus práce než rybář. Pozoroval, jak se celkem pěkně zajišťuje na boji a potom se otočil k signalistovi. Pošlete zprávu. Lodi Compass Rose od velícího důstojníka. Manévr dobře proveden. No a potom řeknete nadporučíku Hensovi, aby zavolal můj člun. Podívám se jim tam na palubu. Kapitola 11. Tři týdny to táhly, jak se patří tvrdě. Od okamžiku, kdy se v člun přihnal širokým zrádným obloukem přímo k zádi a kapitána téměř zaskočil, ocitla se lodní posádka v nepřetržitém stavu napětí. Když necvičili na moři s ponorkou, čekali je střelecký výcvik nebo cvičný poplach v přístavu. Když zrovna nehasili cvičný požár, nebo ručně nevytahovali kotvu, objevil se naléhavý rozkaz za nařízující spustit člun a vylodit na nejbližším břehu ozbrojený výsad. V přestávkách chodila řada námořníků na přednášky a výcvik na pevnině. A nejednou se stalo, že když byl na je poloviční stav a tím celá organizace posádky v pekle, vyštípal je nějaký děsivý admirálův rozkaz za novým úkolem, při němž nebylo vyhnutí, než aby se každá ruka na palubě chopila práce a bez ohledu na funkce a hodnosti, jak se patří zabrala. Topiči museli najednou pálit zděl. Námořníci pracovních čet vytahovali vlajkové signály. Telegrafisté a kódaři, malá šlechta, se potili při takové rasovině, jako je spojování potrubí od tankovací lodi. Hrom, aby toho parchanta vzal! sakroval Bennett Kisele, když i jeho občas postihla krze, krize a musel vytahovat či navíjet lana, místo aby sledoval, jak to dělají jiní. Příště asi budu čistit hajzly. Lokarci jen přál, aby na ton došlo. Tři týdny těžkých zkoušek vyčerpávali, ale z hlediska výciku byly lodi nesmírně na prospěch. Nadešly sice chvíle, kdy cítili, že nějaký den odpočinku by si už věru zasloužili. Ale všichni měli velké pochybnosti, že si jej kdy vyberou. Prozatím žádné volno neexistovalo. Než zaklepe taktovka, musí ladit. Nic jiného není na vybranou. Krůček za krůčkem proces postupoval. Hrubé hrany se začínaly zbrušovat, učednická nemotornost zmizela a nakonec se na ní úplně zapomnělo. Tento pokrok všichni vítali. Jejich lodě začínala žít a tím se stávala i lepším místem pro život. Spolehlivější zbraní se stávala. Začínali si uvědomovat, že nadejné čas, kdy jen bojo, bojová pohotovost a ukázněná reakce na nebezpečí může zachránit život. Jestliže to dnes bylo za cenu přepracování a někdy přehnané strohé tvrdost, mělo smysl vysázet i na dřevo a dál o ní nemluvit. Žádná únava ani nuda nebo stezky na nadřízené nemohly vyměřit daň za to buď a nebo v budoucnu. Nejlíp to bylo vidět, jak pokročili při plavbách na otevřené moře k akcím s ponorkou, určenou k jejich základně. Tady spočíval hlavní úkol ve zkoušení a prověřování azdyku protiponorkového detektoru, který byl jejich hlavní zbraní a v týmové soury mezi operátory Azdiku, obsluhou hlubinných náloží a kapitánem. Souhry představující životně důležitý prvek jejich budoucí bojeschopnosti. Tenkrát jistě byla azdiková aparatura úplná hračka. Ne o moc víc než glorifikovaný zvukový hloubkoměr, působící vertikálně k morskému loži, zatímco azdik působí horizontálně. Byla to však přesná zbraň a při správném použití vykazovala výsledky. Ovšem, pronásledovat a vyzrát nad skutečnou, pohybující se a záludnou kořistí oproti umělému cíli, jak se zatřičovali na břehu, představovalo nejvzrušivější část výcviku. Ze začátku dopadali chabě. Bennett, Lockhart i Ferraby se během štvanice vystřídali v manévrování a všichni stroskotali na stejném úskalí. Neuhlídali tolik věcí najednou. Museli vést loď, někdy při tak špatném počasí, že se klátila jako takto měr. Pak zjišťovat ponorku a sledovat ji během nájezdu. Museli zároveň řídit a kontrolovat operátory a a jakmile začali bloudit, štvát je zase zpátky k cíli. Nesměli zapomenout na změny otáček v pohonu. Styčovat správné signály velet zavčas obsluze hlubiných náloží a ve správný okamžik stisknout správné tlačítko. A když na jediné zapomněli, celý útok se zhroutil a musel být odepsán jako nezdařený, zase jen zbytečné brání časem, o něm se věru taktně nemlčelo. Nebylo divu, že se už při zásviku jednoho po druhém zmocňovala tréma a že se ji všichni snažili buď nehorázně zamaskovat, a nebo jí na oko přejít hlostejností. Ale kam se kdo hrabal na Beneta? Počkejte, jen až já budu mít dozorčího, až moje vzácná maličkost vezme žezlo do ruky, nic, co se jen šustne pod hladinou, nebude mít tu nejmenší naději na únik. Postupně však zvládli různé triky a zvykli vrtochu lodi a azdyku. Poznenáhlu dokázali i předem vystihnout manévr pronásledované ponorky, poznali, kdy se spolehnout na dohad a kdy je životní nutností další pohyb rozvážit, naučili se vyzrávat postřehem i znalostmi. Tak konečně nadešel den, kdy při šesti nájezdech kompas Rose po každé zachytila ponorku a držela ji v šachu, dokud ji neposlala ke dnu obrazně řečeno. Při jejich posledním střetnutí Ponorka dokonce vyzkoušela celý svůj rejstřík způsobů a možností útiku, útí, úniku, ale nakonec se vynořila na hladinu a zasignalizovala. Jste příliš dobří, jděte pryč a zkuste to s Němci. V této chvíli malého triumfu se zdálo, že je to dobrý nápad. A všechno ostatní zbytečná ztráta energie. Blížil se už čas, kdy budou mít dětská léta za sebou a budou chtít vyzkoušet svou zbroj ve světě dospěli. Věřili také, že na jejich zbraních se objeví dost zářezů poznamenávajících vítězství. I šéf strojovny vod, když se na něho udeřilo přímo, připouštěl, že kompes Rose pluje hezky měkce na strojích a je vidět, že jsou to stahouni a dá se na ně také spolehat. Podůstojník Telou už nepěl tolik slávě, tolik o slávě bitevní lodi Ripals, menším v měřítku získala i kompes Rose jeho oby. I když měli tak napilno, že na řešení nezbýval čas, jedna věc zlepšení nedosáhla. Situace v důstojnické jídelně. Když Erikson pozoroval své důstojníky při práci, byl s nimi docela spokojen posuzováno profesionálního úhlu, byl pokrok znatelný. Ale když byli na palubě sami mezi sebou, na břehu nebylo kam se vrtnout, i když se vydali do mrazu a hledali nějaké rozptýlení, začínali se popichovat. A místo soury se objevilo rozladění. Jednou došlo k takové srážce, že si ji nemohl nevšimnout a bez důsledku ji přejít. Nedělal to rád, protože kázenské zásady ho nutili pokárat, koho nechtěl. Ale při nejlepší vůli na světě nemohl srážku mezi Benetem a dvěma dalšími důstojníky přejít mlčením. Začalo to s Ferabim. Vždycky to tak začíná. U zranitelného prvku. Slabého článku, který zrazuje zbytek řetězů. Ferabi se opravdu snažil. Stále ještě toužil dokázat, že je schopný. Jeho úsilí však neustále podkopovalo a otravovalo vědomí, že ať učiní cokoliv, Benet v tom vždycky vyšťárá nějakou chybu. K tomu, aby Ferabí držel krok s celkovým zvýšením výkonnosti na kompes Rose, stačilo povzbudit ho slovíčkem nebo občasným projevem souhlasu. A byl by ze sebe vydal všechno. Hloupý určitě nebyl. Dokázal se přizpůsobit a nadšení v něm bylo ze všech nejvíc. Jenže všechny jeho snahy se rozbíjely o stále stejnou odezvu. Každý čin byl chybný a když mu to někdo neustále v těch nejostřejších výrazech předhazoval, nebylo divu, že si poznenáhu nebyl jist už vůbec ničí. Začínal ho ovládat strach z nenáviděného drsného hlasu, který každou chvíli může zařovat Ferabi! A celý prout Ferabiho snažení roznést na kopitech váhavost, nenávist a strach netmelili slepenec, který by byl kapitánovi či jeho lodi kůžitku. Lokard viděl, co se děje a snažil se, jak mohl stavět se v cestu Benetovým hrubým útoku. A právě táhle snaha bránit Ferrabiho vedla nakonec k otevřené roztržce. Došlo k tomu jednoho večera v jídelně, když měl Ferabi službu dozorčího důstojníka, a vrátil se po obchůzce zase do jídelny. Při obchůdce prošel sice kolem můstku, ale zapomněl zkontrolovat polohu kotvy. No čistá formalita, v tomto případě nebyl vůbec žádný vítr. A v jejich krytém přístavu přimět kompas Rose, aby vlekla kotvu, by dovedla snad jen přílivová vlna. Bennett jako obvykle si ovšem nenechal ujít příležitost, a spustil svou hulváckou a nafoukanou tirádu, kterou Ferabi bez protestu přijal. Když ho nakonec Benet s ponížením propustil a Feraby odešel z jídelny, Lockhart, který jen přihlížel si pro sebe, zamumlal cosi, čemu nebylo rozumět. Benet stál zrovna u stříně a naléval, naléval si. Pruce se otočil. Co jste říkal? Naježil se. Lokard se rozhodl. Říkal jsem, opakoval zřetelněji, proč ho nenecháte být na pokoji? Je to ještě kluk a dělá, co může. To nestačí. Stačilo by, kdybyste mu jenom dal příležitost. venet z prutka postavil sklenku. Tak je dost, řekl na supeně. Nic s vám potom není. S vámi se o tom bavit nebudu. Nemusíte se o tom bavit s nikým, řekl Sloghard mírně. Co pak nevidíte, že takhle s Ferabim orat jen na kočku? Je to spíš horší než lepší. Má ho žolt takovou povahu. Tak ať se kouká hezky z čerstva změnit, završil Benet. Dělá, co může. Odpakoval Lokard. Nedělá. Nestojí zakopnutí od té doby, co se mu překazil tu chrápačku v Glasgow. V tom je celý ten malér. Lokard na něho chvíli upřeně hleděl a potom řekl tím nejchladnějším odporem. Vy jste hrozný člověk. Bennett stuhl po celém těle vstekem. S kým si hyml myslíte, že mluvíte? Zařval. Dejte si pozor, nebo v tom budete lítat až po uši, krucifix. Zatím se postarám, abyste zůstal do konce války jenom poručíkem. Lokard, který vypil o jednu víc, než by, aby se držel zpátky, předl pohledem dva prýmky na Benetově rukávu a poznamenal. Ani nevím, jestli vůbec tolik toužím být nadporučíkem. Benet takřka bez sebe přešel jídelnu a zastavil se až u Lokartovi židle. Ještě jednu takovou drzost a hlásím vás kapitánovi. Zkuste to, řekl Lokart, s klíčícím fatalistickým pocitem výsledku celé scény, na jejímž konci číhala sebevražda. Couvnout však už nemohl. Jednalo se teď o jeho zásadní postoj. Zkuste to. Opakoval. Kapitán není žádný hlupák. Sadil bych se, že mu taky neušlo, jak s ferabím zacházíte. Ví, že s ním zacházím proto tak, protože ferabi je líný jak vandrák a neschopný chlap. Benete zabořil svůj jedovatý pohled do Lokartovy tváře a vyzýval ho k protiútoku. A to platí do i o vás. Tak to tedy ne, vyrazil Lokart a přestal si už úplně dávat pozorný jazyk. Jako bychom já a Feraby nenadělali ořezký kus práce než lidi. Na češ se už vlastně nedalo nic dělat, než si nasadit brigadírku a následovat Beneta do kapitánovy Kajut. Zdvořilý pohled prvního stevadla Karslejka, který je napřed ohromeně poslouchal, a teď si vyleze z přilehlé spíže, aby se stal svědkem toho chmurného procesí, vydal dostatečně za jakýkoliv komentář, že tentokrát jde do tuhého. Bylo jasné, že toto střetnutí vyřeší jen pární zásah autority. Konfrontace v kapitánově Kajutě, která následovala, vyzděla dost podivně a v závěru jinak, než Benet nebo Lockhart očekávali. Erickson vyslechl Benetovo hlášení s plným zřetelem na jeho funkci a svrchovanost na jeho úseku. Ale ať vážil objektivní fakta jak chtěl. Kapitán se nedovedl rozhodnout, jak situaci řešit. Čekal něco podobného už delší doby. A teď to přišlo. Lokart je blázen, že se neudokázal udržet a Benet jen zůstal tím, čím je vždycky protivným sobcem. Na Ericksonovi teď je, aby našel správnou odpověď. Správnou v tom smyslu, že musí udržet kázeň. Jenže o kterou složku kázně v tomto případě vlastně šlo? Ideální řešení by bylo nařídit Lokartovi, aby se hleděl, jak se patří chovat k Benetovi a tomu zas, aby nebyl tak tvrdý jenže tím nebude učiněno zadost řádům a slovo zákona je slovo zákona. Druhé výborné řešení, které by jedině umožnilo celou záležitost rozluzit, bylo zamítnout stížnosti obou a Lokart mu svým vysvětlováním a o důvodu roztržky vlastně nahrál. Mám dojem, pane kapitáne, že s Ferabim se nezachází dobře. O to se nemusíte v nejmenším zajímat, není to vaše věc, jak se s kým zakází či nezachází, příkře promluvil Erickson. Máte svou práci a není na vás, abyste se staral, jak první palovní důstojník zachází se, svým, se svými důstojníky. Přiznávám, pane kapitáne, Lokar se držel ve vzorném pozoru. Citlivně vnímal atmosféru a vycítil kapitánovo postavení v těžké volbě. Zároveň však měl pocit, že když se rozjel až sem, musí hledět, aby se situace nerozplyzla do planého ze všeobecnění a nějakých řečí o zametání před vlastním Prahem nakonec. Máte-li ovšem dojem, že se příteli děje křivda. Přirozeně se snažíte nějak mu pomoci. Opravdu, ozval se Erikson ironicky. Podle mě by bylo mnohem prospěšnější nemíchat se do toho a nechat Ferrabiho, ať se postará o sebe sám. Nedošlo by ani k téhle hádce, a, dodal zachmořeně Kokartovi, hádky mezi vámi a prvním důstojníkem trpět nehodlám. Vím, pane kapitáne, trochu jsem se rozčílil a. už chtěl dodat, že toho lituje, ale ta slova mu nějak nešla na jazyk. Místo toho skončil. Nechci se vyhnout důsledkům. Mám jen za to, že podobné zacházení, mával rukou pohrdavě k Benetovi, má zhoubný účinek na Ferabiho. Ztratil už všechnu sebedůvěru. Nechci žádné lekce, jak zacházet s Ferabim, řekl Benet Stroze, ani na něho nepohlédl. Erikson sklouzl pohledem z jednoho na druhého na Lockhartovu odhodlanou tvář, teď ještě pobledlejší v elektrickém světle, které se na ní odráželo, a na Benetu v obličeji zrudlý nadutostí. Sám pro sebe si pomyslel, tady není žádné řešení. Tihle dva se spolu nikdy nesnesou. V zrcadle zachytil i svou tvář mezi nimi. Tvrdou, ranatou, spolehlivou bariéru mezi dvěma střetnuvšími se silami. Vypadal vlastně mnohem přesvědčivěji, než se cítil. Věděl, že si nevede zrovna nejlíp, ale že teď musí rozetnout spor tak dokonale, aby předešel a jednou prouždy zamezil kocovině, která by z toho mohla vyplynout. A navíc cítil velkou únavu. Kajuta s přibouchnutými hulburajemi větrana naposled po zatemnění před pěti hodinami, byla teď už k zalknutí dusná. Za sebou měli dlouhý den na moři a zítra je čeká další. Admirálu zvyk z čista jasna vklouznout na palubu, podívat se, jak to všechno klape, byl neuzdálým zdrojem podráždění, protože se to nikdo nedověděl, nikdy nedověděli dřív, než když člun vyplouval z přístavu. Teď večer už Eriksonovi nezbělo mnoho energie a zvlášť ne pro tuto domácí sporu. Podívejte se, začal, tohle zašlo dost daleko a dál to tak nepůjde. Škodí to vám, škodí to lodi, pohledl na lokarta. Nestrpím, abyste se tímto způsobem pletl do věcí, do kterých vám nic není, rozumíte? Rozkaz, pane kapitáne, řekl Lokart. Na téhle rovině byl připraven se vším souhlasit. Nezvítězil, ale Benetovi to také nevyšlo, pokud ovšem ještě něco nepřibude. Nezdálo se však. Tak si to zapamatujte, řekl kapitán. Nechci na vás slyšet jedinou stížnost, jinak bych musel podniknout jisté kroky. Kroky, které by se vám jistě nezamlouvaly. Všechno smažeme. Je tady dost práce bez těhle háde. Zmrkl a obrátil se. Vypadalo to na pokyn k odchodu. Benet otevřel ústa, aby se ozval, protože nebyl z to uvěřit, že tímhle všechno skončilo. Co ty drzosti, co ty Lokartovi keci a útok na jeho pravomoc. No takhle to nenechá. Nechtěl však začínat před Lokartem. Chce to trochu uvolněnější přístup. Mohl bych s vámi mluvit soukromně, pane kapitáne, otázal se. Erikson čekal, že to tak dopadne. Můžete, palubní, souhlasil. Pokýbl Lokartovi, ten se otočil a opustil kajutu. Tak co se děje? Otázal se Erikson o stupeň chladněji. Pane kapitáne, začal Benet, myslím, že z toho Rokard vyklouzl moc lehce. Nesmíte to tak brát, palubní, řekl Erikson. I když měl pokušení daleko pravdivý odpovědět, no v tom s vámi souhlasím. Pak ale pokračoval. Je to ještě zelenáč a máme za sebou dost velkou dřinu. Je mi jasné, že to přehnal, ale počítám, že se to stalo naposled. Užil jsem si s ním až na hlavu, protestoval Benet dočeně. Těšil jsem se, že mu dáte do těla. Potřebuje skřípnout hezky tvrdě. Erickson, vybičovaný a spocený v těsné kajute, na něho porhlédl a pomyslel si. Jednou se strefí někdo do tebe a skončí to u námořního soudu jen proto, že jsi hrubec a musíš to pořád dokazovat. Vzpomněl si na jednoho palubního důstojníka, který byl něco jako Benet a sloužil s tím ještě za starých časů u dálně východní společnosti. Kluž huba, pěsti pořád připravené, co živ nikomu ani o vlas neslevil a slovičko chvály se od něj taky nikdo nedoslechl. Skončilo to smrtí čínského lodníka, který se s ním pošetile pustil do hádky kvůli jakému si špatnému jídlo. Důsteňka odsoudili pro zabití a to byl jeho konec. S Benetem to nemusí dopadnout tak dramaticky, ale podobně nebo dostane někoho jiného do maléru. Jsou už takový lidé, poznamenaní krutostí, které vlastní nesměřitelnost předurčuje k záhubě. Smůla je, že jeden z nich se zrovna ocitl na palubě kompesrou. Dokud to půjde, chci, aby se lidem nešlapalo na paty. Existují ještě jiné metody, jak je přimět k pořádné práci, řekl Erickson tvrdě a krátce měl chuť zmínit se hned také o Ferabim. O tom, že je nezbytné, aby na něm Benet tak neseděl. Ale pak se mu zdálo, že Benetovi pro tenhle večer snad mohou stačit narážky, které už vyslechl. Dejte Lokartovi novou možnost a uvidíte, jak se zachová, řekl místo toho. A odvrátil se tak rozhodně, že této konečnosti neodolala ani Benetova hroší kůže. Tenhle výstup se dal protahovat do nekonečna a Erikson toho měl právě dost. Když Benet odešel v tváří náznak protestu, který už neměl čase zrodit a tím méně vyvinout, Erikson vyšel z kajuty, poodhrnul tlusté zatemňovací závěsy před vchod u schůdků a vystoupil na horní palubu. Čerstvý vzduch, i když citelně studení, na něho dolehl jako vítaná úleva. Noc byla jasná. Malý přístav, dobře viditelný, o lodní boky pleskali drobné vlny svůj nekonečný a bdělý doprov. Pohled na oblohu. Chomáče mraků kolem měsíce slibovali vítr, ale zítřejší počasí se zdálo tak jisté jako jejich kotviště. Známé zvuky palubního života ho obklopovaly novou jistotou. Huk Hukot generátorů, hlas gramoforu od zvýšené přídě a dupot hlídky kde si na zádi, to všechno tvořilo součást života a okamžik, který plně vychutnával. Noc v přístavu po celodenní rachotě se s ničím nedá srovnat. Úplně spokojen však nebyl. Výstup mezi Benetem a Lokartem zanechával špatnou chuť na jazyku. Zůstává příliš mnoho volných konců, ale svázat je, dopadlo by to s Lokartem mnohem hůř. A Feraby? Ten ztrácí půdu pod nohama v podmínkách, který žije, ale stěží chápe. Bezbraný jako děcko, které nikdy nevyrostlo ani neskytřelo. Pokrčil rameny a zamířil zpátky ke kajutě. Rád, že to všechno může odložit na zítřek. Tak jako tak je pouze jediný spolehlivý lék. Přestat se prát mezi sebou a prát se s nepřítelem. Brzy nadešel jejich poslední týden v Erdenkreis. Konec učednické doby. Kromě souhry zaznívali teď v práci všech, kromě několika nejlhostejnějších jedinců, i tóny sebe důvěry. Dosáhli řemeslné jistoty. Znali svou loď a svou práci na ní. Ať po nich chce, kdo chce, cokoliv. Ať si na ně admirál se svým štábem cokoliv vymyslí, Ať sebeponivnější signály donutí hlavního signalistu Velse několikrát zamlaskat a tak klít a řvát, cítili, že si vědí rad. Ovšem, že o někdy až pokořujícím, se také nevinuli. Jako když jeden námořník přídové čety rozpojil nepravý třmen a parádně pustil kotu i se šesti stopami řetězu přezáť na třicet stop do vody. Nebylo to však nic víc než malé zvraty v nepřetržitém procesu oblásky v Bristříně. Celkem měli v Arnkrejš úspěch všichni. I Feraby teď, když už se zdálo, že Benet krotí svůj hlas i vystupování, se začal viditelně zlepšovat. S nečekanou čiperností chytil svou příležitost za a znovu se zakousl do práce, jen aby se zžil. Osm týdnů poté, co byla kompes Rose předána, mohlo se s ní už počítat. V posledním týdnu se k ním připojila další korveta. Druhá z montážní linky jmenovala se Sorel. A její kapitán Remzi byl dlouholetý Eriksonů přítel. Přítomnost nové lodi všechny potěšila a mile povzbudila v tom syrém koutu světa. Když vypluli na protikonponorkový výcvik, obě lodi v pronásledování spolupracovali, cvičení, které už začínalo trochu nudit, bylo najednou o moc zajímavější. Lodě se v útocích na ponorku střídaly a ta, která měla zrovna přestávku stála stranou, předávala křížové zaměření, rady a občas peprné komentáře úspěšnějšího hráče. Přesně tak se to může stát pro příště v konvoji, kde stíhacím úkolem bude pověřeno víc eskortních jednotek. Bylo nutné ověřit si, jak si navzájem pomáhat a neplé se jedním druhým do cesty, má být zásah něčem. Posledním cvičením, které kompes Rose před vyplutím náležitě čekalo, byla ostrá noční střelba. Za soumorku se rozloučili se svou společnicí Sorel a potom celou hodinu křižovali kolem jižního cípu ostrova a čekali na morké, remorkér, který jim měl přivléci cíl. A na nastávající noc. Nadešel jeden z o večerů, které tak dokonale dovedou vystavit na odiv skotskou vysočinu. Šťastnou náhodou jejich envoji mírového světa se snoubilo s krásou, která na řadu následujících měsíců poznamenala jejich vzpomínky. Západ slunce ukázal oblohu posetou zlatými a červenými pruhy. Z ostrovů, které je obklopovaly, Mal, Iona a Konsae, vykouzl soumrak pastelově jemný divadelní horizont, až se posléze temnota spojila s pahorky hlubokými purpurovými stíny, již se odrážely na vodě kolem lodi a barvily hladinu temným královským odstínem. Jak noci přibývalo, kopce nakonec zanikly úplně. Jediné světlo, které vyznačovalo vstup do přístavu, stále jako na stráži deset či více mil od nich a bylo zároveň jediným pojítkem s pevninou. Sama, na temném, nehlušném nebi, pod oblohou, již probleskující prvními hvězdami, kompes Rose kroužila, zvedala se na vlnách a čekala na své randevu. Nahoře na musku se aktivita čekání soustředila na několik bdělých mužů. Kapitána na špici, Lokarta, který byl dozorčím důstojníkem a stál vedle něho, hlavního signalistu Welse, opírajícího se o svou lampu a s dalekohledem na očích a dva hlásné po obou křídlech, kteří rozestavení dokreslovali. Byl mráz. Štípal je na tvářích i na stuhlých rukou a jak podupávali, cítili, jak jim přebíhá po nohou až ke ste. Celta kolem můstku ani dost málo nechránila. Na vysoké platformě, dané na pospas pověcí a otevřené k obloze, čekající postavy tvořily součást lodi. Náhle se hlavní signalista přijímil. Ve směru pozorování v pravém úhlu od lodi, co si zachytil. Támhle je, pane kapitáne, červená 8.0. Zleva k ním zaléhal slotva slyšitelný hukot. Pod rostoucím měsícem se objevila vlečná loď jako tvrdý tvar na obzoru, a za ní jako terč černá skvrna. Volají nás, pane kapitáne, ozval se znovu Wells. Rychle se otočil dozadu na rouze, signalistu na hlídce a řekl, piš, kompes Rose od šajloka. Se zvláštní jméno pro demarker poznamenal Lockhart. Ale víte, že s tím nejsou žádné žerty, prohodil kapitán. Lokard se pousmál. Tu a tam utrousil kapitán poznámku, která byla v naprostém protikalu s jeho profesionální chladností. Působilo to vždycky jako závan čerstvého větru. Přes míly vody blikala na sebe signální světla. Zpráva, pane kapitáne, hlásil Wells po chvilce. Od remorkéru, můj kurz a rychlost 2, 7, nula. Čtyři uzly, délka vleku 300 stop, připraveni. Správně, potvrdil kapitán. Odpověď, Náš první nájezd ze čtyř tisíc jardů. Tři rány. Prosím, signalizujte zásahy. Lampa zamrkala znovu, blikajíc temnotou, jako by měla radost se vzájemného setkání. Odpověď, pane kapitáne. Píšou, budou li nějaké, řekl Wells. Ani nemrkl. Ti pálek, ocenil kapitán. Sklonil se ke zvukovodu. Vpravo dvacet, kormidlo sever. Potom klokartovi. Vyhlaste poplach. Začneme s tím od začátku. Poplachové zvonce se vzdáleně a ochraptěle rozlehly po všech koutech lodi a roznítili ruch, jež se rychle přelil až k můstku. Na stanovišti kolem děla se objevily postavy. Pod důstojník telou se hlásil od kormidla, zvukovodem na zádi hlásil poručík Ferraby, že on i obsluha hlubinných náleží jsou připraveni. Jako už tolikrát v úplných třech týdnech, kompes Rose rychle oživla, a pohotově zatmelila mezery, zalidnila horní palubu námořníky, kteří se přestali potulovat a překážet jeden druhému a jako by se pohybovali za bílého dne, rychle se rozběhli po svých bojových stanovištích. Hodiny výcviku nesly své ovoce. Lokart měl při poplachu místo na zvýšené přídi a na starosti dělo. Sotvo tam došel, dupa je temnotou po schůdcích, a svobodník Philips ohlásil nastoupenou obsluhu děla, Rockard ucítil, jak se kompes Rose začíná zachvívat přibývající rychlost. Vítr mu studeně olízl tvář a pobídl ho k činnosti. Nabili a pohotobě čekali. Loď plula temnou vodou a délka se zkracovala. Potom se z můstku ozval ústní rozkaz. Kurs cíle Červená, čtyři, pět. Vzdálenost tři tisíce zahájit palbu. A od tohoto okamžiku záleželo na něm. Kompes Rose nebyla pro střelbu nějak zvlášť vybavena. Rozkazy se předávaly přímo ze stanoviště. Lokart nastavil dálku a čekal, až zaměřovač oči namáhavě upřené do ohlásí, že vidí cíl a potom zvolal PAL! Lokart nikdy předtím neviděl vystřelit dělo za noci. Zblízka byl účinek téměř omračující. Prudká rána a potom mohutný výšlech plamene a dýmu, který ho na okamžik oslepil a vyrazil z něho dech. Dalekohledem sledoval dráhy, dráhu střely a dopad. Voda vytryskla do vysokého vějíře a zaforesk, za zafoskores, cílové čáře, ale rána byla příliš krátká. 400 plus! Pal! Nová rána. Znova výron plamene a čekání, až střela dopadne. Tentokrát už se Lokard nedal překvapit a slyšeli výzdot a po prvním houknutí unikající svist granátu. Tentokrát přestřelili. Vzdálenost se tedy zkracuje rychleji, než si přestavoval, a nebo byla první rána špatná a vypálili, když se lot naklonila. Méně dvěstě, pal, vidlice vyšla. Gejzir vody vyrazil velmi blízko terče. Byla to také poslední rána, kterou směli vypálit. Zazněl gong, oznamující konec spalby a Lokart jej doprovodil povelem. Zastavit, zastavit, zastavit! Podešel stranou v nose pach korditu a námořníci zatím vybíjeli. Zasechl ještě jak svobodní chvíli zabručel. S příští ráno to šlo ke dnu. Prožíval co si niterně vzrušujícího. Dunění a výšlehy a pocit vrcholu měli v sobě až pronikavou novost. Nikdy v životě u, něho podob, u něčeho podobného nebyl. A teď se zdálo, a opravdu to tak vypadalo, že se úkolů zhostil docela dobře. Kapitán se nahnul přes okraj můstku, jako by ho v tom chtěl utvrdit a řekl: No, nebylo to špatné, Lokarte, připravte se na další nájezd. Cítil, že Benetovo nepříjemně, nepříjemně podezřelé pokašlávání v pozadí ho nemusí vůbec zajímat a nestojí za zmínku. Druhý nájezd však vyšel oproti prvému dost bledě. Hladce by ho přestála i veslice. První rána byla krátká, dokonce tak krátká, že si Lokard uvědomil, že zaměřovač ztratil hlavu a odpálil, když se loď nahnula a hlaveň byla skloněná. Druhá rána nebyla z nějakého důvodu ani výstřelné. Snad vlnou služby v kormidelně se loď stočila v kritickém okamžiku z daného kurzu. Třetí zásah Výsledek opravy Lokart ani neviděl. Jakoby ani nevystřelili. Nejspíš zašli moc daleko za cíl. Čímž druhý nájezd skončil. Dramatické napětí splasklo a ticho, které k ním doléhalo z nůžku jako odpověď, bylo až urá urážející. Musíme se zvednout, špitl Lokard Philipsovi. Phillips Ten přitakal rozhodným, to teda musíme, pane. A hned si začal vypůjčovat pěkně pořadné celou obsluhu děla. Podle princizu, principu omezeného ručení se roka, raději kousek odsunul, aby nic neslyšel. Zdálo se, že svou pravomoc propůjčil povolanějším rukám. Filipsovo kázání muselo stát za to, protože poslední nájezd skončil neporovnatelně líp. První dostřel byl krátký a po opravě 200 plus pal šly oba další zásahy hezky těsně k cíli. Remorker bez pochyby pod dojmem zdařilé střelby odblikal svou zprávu a ozval se i kapitán. Dobrá, střelba Lokarte. Benet si tentokrát své represivní kašlání odpustil úplně. Dolů s tou lodí, mi seděl střelce, zarecitoval Lokart hlasitě a poněkud povzneseně. Dolů s ní, ať vplane jako koudel. Tebe necht opatruje Bůh a nedostane do rukou španěl. Prosím, pane, zajímá se Philips. Poezie, řekl Karl. Protáhnout vytěrákem, zajistit dělo a potom skočte k prvnímu stevardovi, ať vám vydá sedm lahví piva. Nikdy v životě se necítil líp. V téhle chvíli, jak tu stál na platformě děla, zatímco obsluha končila práci a námořníci si ve tmě povídali, potřásl by rukou dokonce i Benetovi a dal se k válečnému námořnictvu navrbovat not one ounce left